Dobrý den, ahoj, zdraví vás Michal Soukontek Labu u tohohle speciálního videa. Nedávno jsem totiž koukal na analytiky YouTube a zjistil jsem, že tenhle kanál odebírá už přes 600 z vás. A já vám za to chci poděkovat a proto jsem si dnes přivedl hosta, který je mým trabantem a častým oponentem. Já tě zdravím, Michale, a díky, že jsi přišel. No ale vzhledem k tomu, že jsem ty, tak jsem vážně neměl na výběr. Každopádně zdravím diváky. Michale, diváky bude určitě zajímat. Co vlastně v téhle laboratoři děláš? Tak hlavně se snažím krotit ty tvoje šílený nápady, že jo? Ale přiznám se, že nejsem moc úspěšný. Třeba tamhle naposledy fitoburgy. Ty jsou náhodou boží. Sám víš, jak radikálně změnili pohled na inteligenci a emoce rostlin. Jo, ale nic nemění na tom, že jde o naprosto, ale naprosto šílenou věc. Kytky, co si jedou kam chtějí. Příště necháš pro změnu zakořenit ptáky? Nebo tamhle to tvoje křeslo zkázy? Jak u soblibou říkáš? Proč v něm nesedíš? Proč nenatáčíš v něm tohle video, aby diváci viděli, co ještě neviděli? Ty jsi schválně, řekni divákům, jak stát skvělá aparatura tohle je. Pomohla. Ale hovno, vždyť je to úplný krám, protože se to mrdlá a tu negaci tak je to krám, ale krásný bez toho. A stejně, hodně nápadů z něho se později úspěšně využil. A vůbec, Michale, proč do mě dneska tak strašně jdeš? Dělám ti tu show. Si myslíš, že když tě tady budu plácat po rameni a říkat, jaký seš pašák, tak to bude někoho bavit? Máš pravdu. Zdá se, že bychom měli nějak tematicky uchopit i tenhle kanál. Co říkáte, diváci? Napište mi tady dolů do komentářů, jaká videa byste na tomhle kanále rádi viděli. My se nad tím zamyslíme s Michalem, že jo, Michale? A pokusíme se vám vyhovět a víc říct, tak se mějte krásně, já už radši končím. Ahoj!